Já vás tady všechny vítám. Jsem hrozně rád, že vás tolik láká umělá inteligence v náboru. A jsem si jist, že rekrutment, který vy děláte, je často pěkná dřina. Hodně se nadřete, hodně se namakáte, možná i nadřepujete, abyste své kandidáty dokázali získat. A někdy musíte dělat i obrovskou akrobaci, protože třeba získat Java programátora nebo některé jiné profese je doopravdy neuvěřitelná záležitost v situaci, kdy máme 3% nezaměstnanost a na trhu práce je nedostatek lidí. Já věřím tomu a dnes se budem snažit vám ukázat, že umělá inteligence vám v té obrovské dřině akrobaci může pomoci a můžete ji doopravdy dennodenně používat. A dnešní webinář je zaměřen tak, aby jsme šli na základy běžného použití a není zaměřen na nějaké vychytávečky a složitosti a vize, ale doopravdy to, co můžete v dennodenní praxi využít. Tomáši, ty se pohybuješ v rekrutmentu nebo v HR dlouhou dobu. Jaký je tvůj názor na rekrutment a umělou inteligenci? My umělou inteligenci využíváme pravidelně, využíváme ji hodně a myslím, že ji využíváme velmi pragmaticky. Tam, kde nám slouží pro větší efektivitu naší práce a jsem přesvědčený o tom, že kdo s umělou inteligencí začne pracovat, kdo s ní už pracuje, tak bude mít velký náskok před ostatními, pro které je to ještě hračka pro velké děti, třeba si něco podobného myslí. A ten důvod, proč si to myslím, je takový, že tou efektivitou získáte mnoho času na to přemýšlet o podstatě vaší práce a o tom, co ještě zlepšit. AI, umělou inteligenci v oblasti HR v současné době využívá pouze 17% firem. A velmi zajímavé číslo bylo také to, že 37% firem využití AI v oblasti HR, všech aspektů HR, které zde jsou, neplánuje. Což je pro mě poměrně zajímavé číslo. Vůbec nepřemýšlet o tom, že něco tak zajímavého k sobě ani nepustíte. Tak já doufám, že budeme inspirovat dneska, aby se to číslo snížilo. Poprosil bych na stejnou otázku odpovědět Petra Otáhala, prezidenta Svazu personalistů. My jsme, Milane, probírali vlastně s kolegy tu tvoji otázku a chtěli jsme se podívat na umělou inteligenci z hlediska té budoucnosti. A přišli jsme na to, že ať jsme si v minulosti mysleli, že umělou inteligenci budeme právě používat pro všechny ty rutinní procesy, které nás v té personalistice možná trošku držují, tak zjišťujeme, že umělou inteligenci používáme proto, anebo zkoušíme proto, aby jsme napsali lepší pozvánku, napsali lepší reklamní leták na dětský den, který pořádáme, napsali lepší náborový leták pro zaměstnance. To znamená, umělou inteligenci v tuto chvíli v personalistice používáme, aspoň tedy z našeho pohledu, spíše pro ty rozvojové kreativní procesy. A nechali jsme si tu rutinu. A tam jsme ještě jako tu umělou inteligenci do toho nezapojili. Ale myslíme si, že v té personalistice může být cílem to, že umělá inteligence za nás bude zvládat všechny tvrdé procesy, to znamená zvládne za nás vznik, změnu, zánik pracovních poměrů. Zároveň nepřijdeme o ty spolupracovníky, kteří se v HR tímto zabývají, ale jejich úkoly v HR budou jiné, protože my budeme muset neustále tu umělou inteligenci kontrolovat a budeme řešit nestandardy. Kolegové, kolegyně z personalistiky ví, že těch nestandardů, které musíme u těch pracovně právních vztahů řešit, máme také hodně. A díky tomu by nám mohlo v personalistice zbýt do budoucna mnohem více času na ty rozvojové aktivity a na komunikaci, protože přece jenom personalista by měl v první řadě komunikovat se svými spolupracovníky, s celým týmem, pokud možno se všemi zaměstnanci a nesvádět to jenom do mobilních aplikací, protože je naivní se domnívat, že mobilní aplikace za mě dokáže vybudovat vztah k značce.
Takže pro nás celkové shrnutí, umělá inteligence, když to řeknu po staru, je dobrý sluha, zlý pán. Chtěli bychom a těšíme se na to, že převezme tu rutinu a my budeme mít více času na ten rozvoj. Já k tomu mám trochu komentář, že do určitý míry předbíháme dobu umělou inteligencí, protože ta digitalizace, to znamená propojení vlastně jednotlivých softwarů mezi sebou, nám dost často chybí. Na to není potřeba umělá inteligence, ale spíše takzvané API. API mezi těma jednotlivými softwarama, anebo už jako otevřené systémy, které vlastně jako nativně umí komunikovat s jiným softwarem. A tam si myslím, že tu rutinu, kterou v tuhle chvilku děláme copy-paste, můžeme hodně, hodně omezit. Pokud na tom internetu těch informací je hromada a xkrát zopakované, tak pak samozřejmě prostě ty informace jsou velmi přesné, velmi kvalitní a komprehenzivní. Pokud těch informací o daném tématu je málo, nebo jsou tam různé fejky a smyšlenky a různě namíchané pravdy a nepravdy, tak ta umělá inteligence vlastně jenom replikuje to, co vlastně na tom internetu se vlastně jako dočetla. Přátelé, dobré ráno. A pro ty, co mě neznají, já jsem Bára Smejtek v Cloudy, jsem rekruter. A tam to začíná a končí. A to všechno, co říkali pánové ohledně umělé inteligence v náboru, je rozhodně podstatný. Držím nám všem palce, aby se nám to dostalo do těch automatizovaných procesů a té rutiny. Mým úkolem ale dneska je provést vás AI-kem v praxi. Alfa a omega celé této disciplíny je se správně ptát. A my v rámci náborového světa a ve spojení s AI fungujeme na základě takzvaných promptů. Jak tady vidíte, můj první prompt je, že jsem rekruter a potřebuji od umělé inteligence popsat práce zmíněného UX designéra a chci být specifická, chci to v bankovním sektoru. Tenhle ten prompt, pokud bude obecný, tak mi nedá výstup, co od toho očekávám. Ale pokud ho, to AI, uvedu do kontextu, kdo jsem a co vlastně očekávám za výsledek, tak mi dá vlastně relevantnější výstup. A ráda bych vám dneska ukázala ten náborový proces fakt v pozici, kterou třeba ne všichni znáte a může být třeba i techničtějšího ražení. Pro nás to je dneska UX designer, ale pro vás to může být jakákoliv pozice, kterou si vlastně jako zamanete. A při náboru obecně se často setkáváme s tím, že tu pozici vlastně neznáme, neumíme ji správně uchopit. A i s tím vlastně nám může pomoct ChatGPT. A kdy tady takhle vidíte, zadala jsem prompt, kdo jsem, co hledám a v jakém sektoru. A umělá inteligence už mi vlastně tady krásně vypisuje, co se vlastně děje na poli UX designu. Konkrétně tady mi to zhrnuje v nějakých základních bodech a ukazuje mi tím, co je a co vlastně není možné tam získat. Bára, se jenom zeptám, co myslíš slovem prompt? A prompt jako takový je to velmi vzletné slovo, ale není to nic jiného, než vlastně požadavek, taková prosba té umělé inteligence, co vlastně od toho chci. Takže berte to jako takový požadavek a nasměrování umělé inteligence, co má vlastně vám zpracovat na míru. Tak, tady jsme už na bázi klíčových slov. A já se tady ptám v rámci promptu, vlastně, jaká jsou hlavní klíčová slova pro pozici UX designera. Znáte to sami. Velmi těžko se nachází synonyma pro roli, kterou neznáte. A tady teda už nějakým způsobem víme, o co go, ale furt se nám jako hodí, pokud mi umělá inteligence dá návrhy klíčových slov pro UX designera 10x jinak. Závěrem bych vám chtěla ukázat, jak je jednoduché nechat si sestavit vlastně odborný business case na míru našim potřebám. A kdy v tomto případě, a já jsem poprosila GPT, aby mi připravilo speciální business case pro naší roli UX designéra v bankovním sektoru a zasvětila jsem ho do situace, že například rosteme v rámci Německa, Slovenska, Polska. A zároveň vám tady chci ukázat, že v tom promptu si můžu hrát i s tonalitou té komunikace, kterou vlastně z toho vlastně chci získat. Pojďme se na to mrknout v té ukázce.
tady vidíme, že už se nám tu tvoří text, který je neformálního ražení a vidíme, že my jako lidi bychom ho upravili, napsali bychom ho trošičku jinak, ale to kouzlo je v tom, že my už máme co hodnotit. A jenom zmínka o tom, že ChatGPT vlastně funguje na jako stovkách, prostě desítkách jazykových modelů. Čeština je pouze jedna jako kapka v moři. A tam třeba vidíme, že ahoj týme bychom v češtině neřekli, stačí si jenom upravit, ale tady jsme opět u toho, já to nemůžu vzít, copy-paste a hned to poslat na kandidáty. Tady je ta vaše role, abyste už si ladili, co se vám hodí a co ne. Ja som zakladateľom a CEO spoločnosti Cloud IT. My sme na trhu 12 rokov a od začiatku, odkedy sme prišli na trh, tak sme sa snažíme o to, aby ten HRista mal čo najjednoduchšiu prácu a aby v tom rekrutmente nestrácal čas na nejaké manuálne nahadzovanie, ale aby sa práve venoval tým kandidátom, ktorí reagujú na tie jednotlivé pracovné ponuky. My hneď ako vyšlo ChatGPT, tak sme sa začali zaoberať tým, že poďme sa na to pozrieť, aké možnosti nám to dá. Hneď naprvu nám to dalo to, že ten content, ako sú pracovné ponuky, tak poďme čo najrýchlejšie dať našim zákazníkom, aby mohli používať ChatGPT v praxi, aby využili to na maximum, aby tú rutinu, ako som už spomínal, stlačili na minimum. Tu už vidím, že mám vygenerovaný text a mám tu dopísané informácie o tejto krátky popis o tom danom, o tej danej pracovnej ponuke. Ak mi ten text nesedí, tak ja stále mám možnosť prísť a ten prompt prepísať, čiže klikom na vyplniť pomocou AI sa mi pregeneruje ten krátky popis, alebo všade v rekru, kde máte nejaké textovú areu, čo je vlastne tento textové okno, tak máte možnosť kliknúť si na OpenAI a chatbot a ten prompt, ktorý spomínala Barborka, môžete si akýkoľvek napísať, skopírovať tento text a vložiť si do tejto jednotlivej bunky. Čo mi tie pracovné ponuky vlastne umožňujú? Generovať takúto pracovnú ponuku na niekoľko tisíc pracovných portáloch alebo si vytvoriť tzv. Že obľúbené položky, kde si vygenerujem niektoré z týchto pracovných portálov, či to je web stránka, profesia, jobsy v Českej republike alebo Dreamjobs, na ktorý si kliknem a buď môžem použiť nejakú z mojich predefinovaných šablón, alebo znova môžem vytvoriť novú pracovnú ponuku, kde možnosť generovania pomocou AI mám k dispozícii. Klikom znova sa mi začne generovať ten text, ktorý postupne sa osadzáva do jednotlivých polí. Mám ušetrené neskutočne veľa minút tvorenia kreativity, stačí mi len upraviť tento text a môžem publikovať samozrejme v dizajne daných portálov, respektíve daných web stránok a následne môžem pracovať oveľa viac s kandidátmi, tak ako Peter vravel, venovať sa fakt reálne tým pohovorom, nie vytváraniam či inzercií alebo manuálneho vkladania kandidátov do jednotlivých polí. Pro vaši představu, pokud vlastně vy exportujete ty inzeráty někam ven, určitě budete exportovat inzeráty, případně ručně zadávat na vaše oblíbené pracovní portály. To, co my se snažíme udělat, je absolutně minimalizovat i vaši budoucí práci. To znamená, že ten počet vystavení, pokud využijete síť pracovních portálů Dreamjobs, aktuálně v následujícím měsíci bude 7 pracovních portálů a plánujeme v ideálním případě i každý měsíc pouštět další, tak aby jsme se dostali ke každému kandidátovi tam, kde na internetu je. Snažíme se, aby ty inzerce byly zdarma, aby to pro nás bylo příjemné a platili jenom za výsledek. A jak jste viděli tady například z rekru, inzerovat na tu síť dále, ale v tuhle chvilku máme propojených 60 recruitment softwarů, takže pokud nemáte aktuálně ATS, tak rekrut já osobně vnímám jako velmi, velmi progresivní firmu, která vám s automatizací určitě pomůže. A pokud máte, tak můžete se přepojit i z vašeho ATS-ka. Pro kandidáty my se snažíme zlepšit ten zážitek tak, že
seřadí mu umělá inteligence ty inzeráty podle relevance. A pokud se bavíme o nějaké etice, která se AI určitě souvisí, a jeden z dotazů na LinkedInu byl na etiku, tak my se snažíme to naprogramovat tak, aby jsme čistě řadili ty inzeráty a nikoliv je skovávali. To znamená, že kandidát si stejně tak jako do dnes s full textem ty kandidáty může prohlížet a pokud se dostane na 5., 10., 20. stránku, tak se z perfektní pozice stane ta méně pravděpodobná, stejně tak, jak to děláte s full textem. Tady jenom pro představu, jak vypadá aktuálně vlastně síť pracovních portálů, respektive bude vypadat během následujících týdnů, protože spouštíme v listopadu na Pravdě SK a také na Management News a Auravitu. Pro detailnější představu, jak to AI pomáhá kandidátovi, je vidět zde, kdy kandidát si buď to může zobrazit inzeráty, anebo se rozhodne, že nahraje životopis. Pokud jde tou cestou nahrání životopisu, tak využije AI, samozřejmě po odkliknutí GDPR, a ta umělá inteligence místo full textu mu ten inzerát seřadí. Ty inzeráty seřadí. Jak vidíte, tady Barbora nahrála svůj životopis, našli ty pozice v oblasti HR, ale zároveň jí našla ta umělá inteligence pozice u nás v Dream Jobs, což je pěkná schoda náhod, ale ona reflektuje ten životopis, protože dříve pracovala v personální agentuře a měla na starosti některé obchodní aktivity, což to AI vyčetlo. Což znamená, že ve finále ona nemusí dělat 2 dotazy, 3 dotazy s full textem, teďka hledám obchodní pozici, teďka hledám HR pozici, ale to AI to nějakým způsobem dokáže přečíst. Určitě jste si všimli i, že AI vyplnilo formulář za Barboru a ona bez problému mohla aplikovat bez toho, aby musela něco ručně vyplňovat. Ukázali jsme si, jak inzerovat na job portálech. Slavko říkal na stovkách nebo tisících job portálech a nebo na pracovních portálech v síti Dream Jobs. A teď jsme si řekli, že AI vám může zvýšit počty kandidátů z vašich kariérních stránek anebo udržet vaše zaměstnance v rámci interního pracovního portálu. Když bych navázal na pana Otáhala, budujte recruitment ekosystém, který je navzájem propojený. Dnes jste viděli některé provazby a propojky mezi Recru HR a pracovním portálech, nebo Recru HR a umělou inteligencí ChatGPT. A samozřejmě ty provazby jsou další na další části, ať je to e-mail, kalendář nebo vaše kariérní stránky a na sociální sítě. Takže jednoznačně doporučuji vybírat softwary, které jsou nativně v tomto směru připravené. Chtěl bych vám poděkovat za vaši účast na dnešním webináři a protože je právě 11 hodin a slíbili jsme, že to bude trvat hodinu, tak vaše dotazy, které máte v písemné podobě, se pokusíme zodpovědět v písemné podobě na LinkedInu. Tak moc krát děkuji za to, že jste na náš webinář přišli a budeme moc rádi, pokud přijdete i na další webináře nebo případně se podíváte na blog Dream Jobs, kde najdete i další webináře či krátké quickwiny, které jsou 5-minutové, kde personální ředitelé inspirují svými case studies.